Tady máme model, který má spoustu využití. To znamená, teď máme dlouhé šaty, gumičky nám drží na prsou. Když nechceme dlouhé šaty, tak to všechno dáme do pasu. Buď to zkrátíme, nebo prodloužíme. Teď jsme prodloužili. Když se budeme snažit, můžeme z toho udělat skoro mini. Stejně tak, jako to můžete použít jako podklad pod něco. To znamená, že si na to vezmete krátkou mini sukně a spod toho necháte koukat tenhle detail. Všechno možné s tím můžete vymýšlet, je to jenom o vaší fantazii. Je to velmi příjemné, nemačká se to a natahuje se to přesně tak, jak vy potřebujete. Děkuju moc. Pojď, Žanetko. Ty máš na sobě taky hedvábí. Jsou to hedvábné šaty, můžou být společenské. Moje klientka v tom byla na svatbě svému synovi a všichni to přežili a moc se líbila. My jsme to použili na plavky, protože nám odpovídá barevnost a má to tu tenkou sílu materiálu. To znamená, i když se to namočí, je to hned suchý. A normálně je to plášť, který má propínací knoflíčky až dolů. To znamená o tom, jakou uděláte dílku nahoře nebo tady, tak je to jenom o vás. Stačí jakýkoliv doplněk, pásek, velký šperk a máte z toho krásné společenské šaty, kterým vám bude příjemně. Nepotíte se a budete vždycky vonět. A to je hodně důležitý v létě. Děkuju. No pojď ty, moje černá královno. Tohle je věc, která většinou bývá velmi oblíbená, protože se dá s čímkoliv kombinovat. Ať si to vezmete na kraťasy, na barevnou podprsenku, síť schová přesně to, co je potřeba a vy se cítíte hodně in. Dá se to dát i na vaše společenské šaty, na tenká ramínka, pokud se v nich necítíte a je zima, tak to vlastně můžete schovat, i dekolt můžete schovat. Zase, je to velmi elastické, to znamená, že to můžete použít i navrch, i jenom tak. Vlastně si s tím dělejte, co chcete. Má to volány, je to sexy, je ta volba jenom na vás. Tady máme dvoudílné plavky, kostice, ale nevystužené. Ty uschnou rychle, je vám v nich teplo a mají zase dokonalý střih do trojúhelníku a vázací za krk. Pokud budete chtít, zase můžete převázat na ten zadní díl. Tady vidíte vlastně barevnost, proto tam můžeme mít nebo nemusíme, je to o tom, jestli to budete vázat nebo ne. Někdy se tím fikaně schovávají hrudní koše dovnitř, anebo pyhy, který nechceme. Opět vázací kalhotky. V pohodě, jak je oblíknete, určujete si velikost sami. Barevnost už si vyberte, protože zjistíte, že každá barva vám dává úplně jiný odstín. Tak chvilku hledejte, když zkoušíte plavky, vybírejte si barvu i střih. Teď se pořád bavíme o střihu, o tom, jaký si máte vybrat model na svoji postavu. Děkuju moc krát. Tak pojď, Žanetko, hned ti vynadám. Teď máme opět kosticové plavky bez výstuže na plná ňadra. Tady je potřeba, že všechny mimi strčíte tady ten prstík a půlku toho materiálu si stáhnete dolů. Proto já vždycky řvu nechytat dole, to znamená na boku a vytáhnout. Tady ti nemá co zbývat. Je to opět bez výstuže, bez jakékoliv výplně, to znamená zase je rychle uschnuto a kostice nám to drží. Opět tady máte nějakou součást dobení a tady máme zase stahovací kaťátka, to znamená zase si tu výšku určujeme sami. Tady vidíte, že když to položím na půl, tak vy všichni řeknete, že to je hrozně divoký. Ale na těle vidíte, že to divoký není. Že je to lákavá barva a že vlastně upoutáte tou barvou a nikdo neřeší, jestli máme něco většího nebo něco menšího. Protože ta barva určuje ten pocit, který vy z toho potom můžete mít. Děkuju. Klasika. Černé opět s kosticí. Použitá síťovina a vlastně výrazné zdobení. Černé plavky většinou bývají dost smutné. A těžko, pokud se neopalujeme, tak jsou dost razantní vůči tělu a prozrazují každou pihu. Opět vázací kalhotky a zdobení vlastně pokračuje na spodním díle stejně tak jako na tom horní. Přesto může být ten horní díl hladký a tady může být síťovina. Vyberte si, ať se v tom cítíte dobře. Pořád vás trápím obrovským výběrem, co si všechno můžete na ty plavky vzít. Tady jsme to trošku zamaskovali, takže když to odmaskujeme, tak zjistíme, že máme na sobě i šaty, které si můžeme zavázat
Pokud je chceme použít normálně, musíme si pod to vzít bezramínkovou podprsenku. Ale jinak je to elastický materiál. Smačkáte do kufru, odjedete, vyndáte, nic na nich není poznat. Děkuju. No pojď ty romantičko. Tady vlastně vidíte styl, který je velmi romantický. Je to velmi vzácný materiál, protože to čisté hedvábí, vrapované, takže se nemačká a je pevné. Je dostatečně průhledné a protože je to vymyšlené tak, že to buď to dáte na plavky, nebo to použijete jako šaty, tak je potom vlastně ještě stahovací černá spodnička, takže to můžete použít i normálně na každý den. Děkuju. No a tohle je šátek všech možností. Někdy, až bude čas, vám ukážu, na kolik způsobů se to dá vázat. Teď si to zavázalo tohle zvíře Iva jako halenku, takže se otoč. Ale jinak je to obyčejné pare, které si můžete vázat kolem boku, kolem prsou, anebo za krk. Jsme ve dvoudílných plavkách bez kostic. Jsou volné, příjemné, velmi elastické. Přesto je důležité, aby ty plavky byly aspoň dvojité. Jinak by prozradily i pihu a hlavně, kdyby vám byla zima, ukážete ty bradavky příliš brzo. Trošku si je hlídejte. Má to geniální střih. Je to vlastně do přestřihu, čímž hlídá jedno prso druhé. Takže ať se budete pohybovat jakkoliv za dětma nebo v běhu, tak vám ty prsa udrží v tom tvaru, v kterým potřebujete. Jsou vázací opět za krk a dají se použít i na vázání sem. To, co je důležité, je, že je mnohem výhodnější, pokud máte zase u tohoto střihu vázání na zádech, abyste si mohli tu velikost zařídit sami. Vidíte, že je dokonale zdobené kalhotky, které mají vlastně vyšší vzor, takže vypadají ještě nižší, než opravdu jsou a dělají vlastně velmi štíhlou figuru. Akorát se musíte naučit, že toto vytahujete výš, aby v momentě, kdy to dáte rovně, tak si zkracujete nohu. V momentě, kdy tohle vytáhnete výš, tak si vlastně tu nohu prodlužujete. Byl velký zvyk stahovat to dolů. Není to potřeba, protože ta figura musí být, jako říká Michelangelo, rameno, prsní bradavka, pupík. Ta linie vždycky musí být stejná. Proto musíte mít ohlídaný prsa odsud a rameno, bradavka, pupík. Ona i já úplně stejně, ačkoliv jsme váhově 100-kilově rozdílní. Děkuji. Tady je zase obrovská výhoda, že jsou košičky pevné, taky bez kostice a snížený střed. Někdo má dál od sebe prsa. To znamená, že potřebuje, aby tady zůstala ta mezera a bylo všechno kryté, co potřebujeme. A pak jsou tady vázací kaťata, kterým vy říkáte vcucávací, ale nicméně velmi rádi nosíte, protože si tu velikost určujete sami. A nezapomeňte ten úzel udělat dvojitý. Může se vám stát, že vyjdete z moře bez. Děkuju moc krát. Tohle a tip, velmi příjemný. Má to v sobě jednu skrytou věc, to znamená, že jsou to plavky, které jsou oboustranné. Takže ráno černé, večer bílé, nebo tak, jak budete chtít. Má to zase tu výhodu, je to o tom, že teď se začaly nosit vyšší kalhotky a oni vám protáhnou vlastně celé tělo, i ty nohy v tom vypadají výborně. Jenom je to o tom naučit se mít tu odvahu, změnit ten styl.